Strana 59, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle. Nejdříve si připomeneme vzoreček pro výpočet povrchu krychle, tak mě můžete diktovat. Jak to značíme? Jaké velké písmeno? S rovná se. Kolikrát je tam stejná stěna? 6krát. Je to čtverec. A ten vypočítáme jeho obsah A krát A. Takže povrch, krychle 6x A krát A. Tak dosadíme v úloze A. S se rovná 6x 2 metry krát 2 metry a tohle vypočítáme v hlavě. 2 x 2 rovná se 4, 6 x 4, 24 metrů čtverečných. Pozor na ty čtverečné metry. Tak, podíváme se na úlohu B. 14 decimetrů dosadíme do vzorečku. S se rovná 6 x 14 decimetrů krát 14 decimetrů. Hm, ale to já v hlavě 14 x 14 nevypočítám. Takže pod sebe 14 x 14 a počítáme. 4x4 rovná se 16, šestku napíšeme, jedničku připočteme později, 4x1 rovná se 4 a 1 rovná se 5, 1x4 rovná se 4, teď už násobím desítkami, 1x1 rovná se 1, potrhneme, 6, sčítáme 4 plus 5, 9, 1, takže 14 x 14 rovná se 196 decimetrů čtverečných. A teď to ještě vynásobíme. 6, takže 6 x 6, 36, 6 napíšu, 3 připočtu později, 6x9, 54 a ty 3 rovná se 57 si budu pamatovat. 6x1 rovná se 6 a ta 5 rovná se 11. 6 plus 5 rovná se 11. Takže uh, obsah toho, uh, ne, povrch téhle krychle, to jsem se trošku přeřek, rovná S rovná se 1176. Tak, podíváme se na C. 1 metr. 3 decimetry a chceme to jenom v decimetrech čtverečných, takže pozor, ten 1 metr, 3 decimetry. Převedeme jenom na decimetry, takže vy už víte, kolik to je. Rovná se kolik decimetrů? 13. 13 decimetrů. No a já mám takový dojem, že si tohle to vypočítáte sami. Takže za chvíli vypněte video, vypočítejte a já vám za chvíli ukážu výsledek. Takže 3, 2, 1, teď vypnout. A kdo si to teďka znovu zapnul, tak ukážu řešení. Takže první 24 to máme dobře, metrů čtverečních 1176 také. A kdo jste počítal sám, došli jste k výsledku 1014 decimetrů čtverečních? Pokud ano, tak jste skvělí. No a myslím si, že umíte vypočítat povrch krychle.